Na obecním parkovišti v Třebosicích jste právě svědky představení nejnovějšího modelu značky Subaru. Je to Justy GX. Je to velmi dobře vyřešený vůz pro meziměstský i městský provoz s objemem válců 1,3 litru benzín. Vidíte, jak je účelně všechno vyrobeno. Po japonském způsobu máte tady nádrž na levé straně, což mají všechny japonské vozy. Značka Subaru je jinak velice známá jako stejná značka, která by měla název Plejády, protože ve znaku má hvězdičky, které naznačují sestavu Plejád, neboli kuřátek na noční obloze. Zde detail. To by stačilo, ne? Tak. No, výborně, vidíš to.